Nazdar lidi, vítám vás Beowulf, vítám vás u dnešního videa, kde budeme hrát Trine 3 The Artifacts of Power. Tahle ta hra, čili pokračování, sequel Trine 2, vyšla tuším dnes nebo včera na Steamu a já jsem nemohl odolat a řekl jsem si, že to bude další příběhovka, kterou budeme hrát buď na YouTube nebo na streamu. Takže pojďme se podívat, jak hra vypadá, zahrajeme si nějaký intro, nějakou první misi. Zkusím se podívat, co se tam změnilo, co je tady nového. Slyšel jsem, že hra je předělaná z 2D plošinovky, která je dělaná v 3D designu, ale jakoby 2D rozměry hrací plochy na 3D. Takže se můžeme nyní pohybovat nejenom zleva doprava, ale jakoby celkově i do třetího rozměru, do hloubky mapy. Takže to přinese určitě nový logický hádánky a další věci. Takže pojďme na to mrknout. Dáme si tedy single player a začínáme od začátku. Neviděl jsem, jestli ho hrát na gamepadu nebo na klávesnici, ale zvolil jsem si nakonec klávesnici a myš, standardní kombinaci. Pro mě je to asi přirozenější. Graficky se hra zase posunula o kousek dopředu. Vypadá to naprosto famózně. The monster is immune to our magic. With all these recent incidents around the academy, I'm beginning to think we need outside assistance. I will be free. Let's send for help. What we need is our heroes. Potřebujeme naše hrdiny. Naše tři hrdiny. Rytíře, kouzelníka, lučišnici, jak známe z minulých dílů. A já už, jo, už můžu hrát. Jo, unlocking the chapter, že já hádám, že tohleto na této mapě, kde se můžu pohybovat teda pomocí VSAD kamkoliv chcu, tak jsou jednotlivé asi mise nebo jednotlivé kapitoly a hádám, že musím začínat tady na začátku. Můžeme sbírat zase nějaký artefakty a těch můžu najít až 50, nebo Trine Angles, ne Triangles, ale Trine Angles, trojúhelníčky můžeme sbírat a... Kapitola první bude s Knightem, takže s rytířem. Náš hrdina Pontius přichází na scénu. Tak jak ho známe. Hrdina má dobrý skutky. Sleduje nějakého zloděje, který ukradl ovci nějakému farmáři. I'll catch him and save that sheep. Or my name isn't Pontius the Brave. Tak, a už můžeme tedy... A jak vidíte, já se můžu pohybovat nejenom doprava doleva, ale i jakoby dozadu. A to koukám, že až do... Aha! Až do nevídaných rozměrů. Já můžu vlastně brázdit celou tu mapu. A ničit vše, co mi přijde do cesty. Melouny. A právě jsem umřel, protože jsem spadl ze skály. OK. No, za zkoušku člověk nic nedá. Tady můžeme dělat tady takovýhle věci, vlastně, že můžu slézt dolů a místo abych hledal cestu okolo, tak prostě slezu normálně dolů směrem k sobě, zdaj to zničím a teď můžu vyskákat nahoru. Aha. No, zajímavý, přidá to zase takový ten další element do hry, který dřív vlastně chyběl. Už jsem to urval ten meloun. A já můžu vítat aj... Čumte, já můžu normálně... To mi připomíná takovou tu starou hru Vikings se to jmenovalo. Jestli si to pamatujete někteří z vás. You must be confusing me with some. Devon, Devon. Good, sir. You. What's that mean?
Ty zasraný zloději. Jde vyskočit. A už letíme. To je hodně nice lidi. Toto se mi začíná líbit, věřím, že u toho zůstaneme asi delší dobu. Alespoň na streamu. Teďka asi mám je teda doleva. Myslím, že ten třetí rozměr této hře pouze přidal. Z začátku jsem se ho trošku bál, že to bude třeba moc složitý, nebo že to nebude jakoby zábavný, že to ztratí takový ten starý dobrý feeling. Hele, já jsem tady něco viděl. Skrytý věci. Že to ztratí takový ten feeling. Dá se to rozbít? Takový ten feeling té adventury, ale vypadá, že ne, že to není na škodu. Think I have my trusty kite shield. Tak co teď? Jo, tady mám duknout. Ah! Rozjebaný na sračky. Oh! Hodně pěkný. Zajímavý je, že hra se drží na stálých 100 fps, když mám 144Hz monitor a v nabídce mi to dalo možnost vybrat si jakoby zamknutí fps. A já jsem dal, že ne, ale stejně by se to mělo vyšplat i fpska až na 144, minimálně. A je to loklý na 100, takže nevím jak to funguje, ale zajímavý. Začíná se mi to opravdu líbit. A myslím si, že jsem rozhodně neprohloupil za zakoupení této hry. Uvidíme, až časem budou nějaké zajímavé jakoby hádanky. Nevím, proč nemůžu použít ten štít. Vlastně dřív, když jste dali kurzor myši nahoru, tak se ten štít dal nad sebe, aby na mě nemohly padat kamery. Teďka vlastně, když to dám nahoru, tak mířím na druhý směr. Takže tohle to by mohlo působit třeba později nějaký problémy. Počkat, ale tam se mohl něco vzít. Co teď? Tak. A tady opět vemze nějaká schovka, že jo, kterou určitě můžeme využít. A tady se můžeme dostat. Nice. B už na to přišel. Cože? Oni už toho chci vaří, teda pečou, grillujou, smaží. Co teď? Co teď, přátelé? To je ono. To jsem přesně chtěl. OK, možná to bylo trošku omylem, ale to se nikdo nemusí dozvědět. Tak, otevřel jsem si dveře. Jau. A je po něm. No ne? Jo. Sakra, jich je tady víc. Oh shit. Yeah.
To je ono, zadupu vás tady všechny. Všechno skákalo kolem, kromě té kozy. Chudák ovečka. Chudák ovečka, to vypadá spíš jak beran. Tak, a hotovo. Mise hotová, a nejspíš se nám otevře druhá. Ne, ne, přesně tak. Přesně tak. Moc pěkný, přátelé. Snad se vám video líbilo, tohle je takový první pohled na hru Trine 3. A v komentáři můžete vědět, jak se vám hra líbí, jestli plánujete taky hrát a jak jste byli spokojení s předchozími díly. Já u toho rozhodně zůstanu a nejspíše k tomu aj vrátíme. Za mě paráda, příjemné zlepšení, příjemná změna. Mějte se pěkně a čau.